Olomouc, kulturní metropole moravská, byla právě před 100 lety spojena železnicí s Prahou. Dnes při jubilejních slavnostech z tého výročí této dráhy uvědomujeme si zvlášť naléhavě význam dokonalého spojení vzdálených oblastí naší země pro rozkvět a blahobyt republiky. Slavnostní vlak tažený první naší proudnicovou lokomotivou výjel do Prahy, aby v několika málo hodinách zvěstoval Praze poselství města Olomouce. Zastávka v Žichlínku na rozhraní Čech a Moraví. Od železničářů byl uvítán na staroměstském náměstí ministrem dopravy generálem Hasalem a primátorem města Prahy doktorem Vackem. Rychlíková lokomotiva v pražských ulicích, to je jistě podívaná nezvyklá. Poprvé byl u nás proveden transport 80 tun těžké lokomotivy na Kulmajerových podvozcích. Z Bubenského nádraží byla tato lokomotiva převážena do Národního technického muzea. Rozmnoží tu sbírky, které tolik obdivuje zvláště naše mládež. I letos byl 1. máj v Košicích radostný. Děti z něj tentokrát měli ještě větší radost než dospělí. Postarali se o to košičtí železničáři, kteří odevzdali pionýrům druhý úsek pionýrské železnice. Malí dopraváci si řídí celou železnici sami. Krásné prostředí Čermelského údolí je dnes nejvyhledávanějším místem košických dětí. Věříme, že čin košických železničářů najde odezvu i následování i v jiných městech republiky. Před 125 lety přijel do Prahy první vlak z Olomouce. Úlohu historické lokomotivy převzala vyparáděná stařičká mašinka a ve vlakové soupravě byl i saloní vůz pamatující jízdu císaře pána. Příjezdu na nádraží Praha Střed se zúčastnil předseda federálního shromáždění profesor Dalibor Hanes a předseda federálního výboru pro dopravu ministr inženýr Jaroslav Knížka. 150. výročí se toto staré nádraží podle plánů projektantů už nedočká. Bylo to téměř před 100 lety, kdy na dnešní nádraží Praha Těšnov přijel první vlak. Letošního 1. července kolem půlnoci jsme přišli do nádražní haly. Chtěli jsme si zapamatovat i tyhle běžné scénky před odjezdem vlaku, protože nic z toho se už tady nemělo opakovat. Větší část budov nádraží musí ustoupit severojižní magistrále v prostoru mezi hlavním nádražím a Hlávkovým mostem. Uzavírá se tak historie, na jejím začátku byla třeba pražská koňka, první tramvaj, která spojovala nádraží s Karlínem a středem města. A teď přece jen přišel okamžik odjezdu vlaku číslo 814 do Lysé nad Labem, který byl vlakem posledním. Děl ve 23 hodin 40 minut.
lokomotíva so šiestimi vozňami, oddychujúca mašinka s pískajúcou parnou píšťalou, pripomenula divákom 75 rokov trvania Sázavskej trate, ktorá bola pôvodne plánovaná ako miestna železnica Kolín-Čerčany. Stavbou železničnej trate na Posázaví sa zmenil rytmus celej krajiny. Železnica pomohla poľnohospodárstvu i rozvoju priemyslu. Tak sme spolu s rekreantmi oslávili 75. výročie trvania Sázavského Pacifiku. Na minutu přesně, tedy v 10.54, přisupěl na první nástupiště Libereckého nádraží zvláštní vlak z Prahy a tím začalo veliké loučení s párou. Letos totiž definitivně končí provoz parní trakce na našich kolejích. Na počest všech lokomotiv, které spolu s generacemi topičů a strojvůdců poctivě sloužily na našich železnicích více než 130 let, uspořádala ústřední odborná skupina dějin dopravy Československé vědecko-technické společnosti celostátní výstavu parních lokomotiv. Návštěvníkům se během příštích 14 dnů nabízí možnost shlédnout kromě nejslavnějších strojů také výstavu dobových fotografií a historických dokumentů. Velikým lákadlem budou jistě i zvláštní jízdy osobních vlaků, například do Tanvaldu, Křížan a Friedlandu, samozřejmě s párou. Odjezd vlaku číslo 36400 z Mladé Boleslavy byste neobjevili ani v nejnovějším výtisku jízdního řádu. Přesto celý 500 jízdenek vydaný mladoboleslavskými železničáři zájemcům o svezení nestačil. Nejdelší lokálka historie našich železnic se na oslavu 75 let provozu na trati Stará Paka Mladá Boleslav Mělník vyzbrojila dobovým personálem, vagóny i párem muzeálních parostrojů. A na spokojenosti cestujících tentokrát kupodivu nic neubralo, že nakonec i doba jízdy odpovídala přesně tempu z počátku 20. století. Jako v trpasličím království si připadá člověk, když vidí tyto malé vagónky a lokomotivu. I koleje jsou k sobě blíž. Ve skutečnosti se dráhou z Jindřichova Hradce do Nové Bystřice. Letos je to celých 85 let, co začali s její stavbou a na první jízdu po 33-kilometrové trati s 10 zastávkami se vydal vláček právě 1. listopadu roku 1897. Dnes už tu neuvidíte dřevěné vagóny ani parní lokomotivu. A i když se ta dnešní diesel elektrická v kopečkách až s 23-promilovým stoupáním trochu zadýchá, vždy své cestující i náklad doveze spolehlivě a včas. Vynález železnice začal velmi brzy svádět k napodobování lokomotiv, vagónů i ostatního zařízení v malém. Dnes je železniční modelářství vážným koníčkem mnoha mužů všech věkových skupin. Proto mohla v Technickém muzeu v Brně uspořádat 112. základní organizace Svazarmu přehlídku modelů, které se zúčastnily 29. evropské modelářské soutěže. Ještě poslední kosmetické úpravy a snad nejslavnější parní lokomotiva na světě Stephensonova raketa se vydá na cestu. Poprvé to bylo v roce 1829 na soutěžní trati nedaleko anglického městečka Rainhill, potom na trase Liverpool-Manchester a dnes v Praze. Neviděli jsme sice originál, ale přesná a provozuschopná replika postavená před 4 roky pro sbírky Národního železničního muzea v Yorku vzbudila stejný obdiv. Stephensonovi současníky ohromovala rychlost lokomotivy 46 km za hodinu. Pro nás je to dnes zajímavé setkání s počátky železniční dopravy a také, jak už to v podobných případech bývá, setkání s krásou starých strojů. Stephensonovu raketu vystavuje Národní technické muzeum v Praze až do 11. října v rámci oslav 75. výročí svého založení. Dnes bylo v Praze otevřeno několik desítek nejrůznějších výstav. Téměř všechny však byly v tradičních výstavních síních a prostorách. Tyto záběry ale předznamenávají, že expozice, kterou si nyní přiblížíme, je do určité míry výjimečná.
Nádraží Praha Střed, tedy jedna z čekáren, je úplně zaplněna vláčky, mašinkami a vagonky. 180 těchto exponátů, které se umístily v různých soutěžích, jsou práce modelářů z celé republiky a zbývající většina, 320 modelů, je tovární výroba z celého světa. A že jde o přesné kopie skutečných lokomotiv a vagónů, mohou si návštěvníci v některých případech ověřit o 50 metrů dále přímo na kolejích. Výstava, kterou uspořádala základní organizace Svazarmu železničních modelářů z Prahy 5, potrvá do 4. března. Snad ani před 130 lety nevzbuzoval předchůdce této parní lokomotivy, který byl prvně nasazen na trati Ostrava Poruba Opava, tolik pozornosti jako v současné době. Klasickou parní lokomotivu totiž znají, zvláště ti mladší, dnes už pouze z fotografií či filmových záběrů. Včera a dnes se jim naskytla možnost vidět páru opět v akci a dokonce i svést se s ní z Ostravy do Opavy Krnova a zpět. V předvečer letošního dne železničářů tak tisíce cestujících mohli vychutnat kouzlo dýmu, jisker a supění stařičkých lokomotiv, připomenoucí počátky naší železniční dopravy a zároveň si některé z unikátních exponátů také pěkně zblízka prohlédnout. Historická budova brněnského hlavního nádraží se po letech rekonstrukce představila opět ve své původní kráse. Přes mnohé pochybnosti o dodržení termínu tedy železničáři své slovo splnili. Už proto, aby i tady dnes mohli důstojně přivítat v rámci oslav 150. výročí vzniku železnice u nás první z řady historických vlaků, které odtud budou při této příležitosti pravidelně vypravovány. A protože přijet parní lokomotivu k prvnímu nástupišti už dlouhou řádku let nikdo neviděl, stala se pochopitelně středem zájmu těch starších, kteří si rádi zaspomínali, i těch mladých, obdivujících fortelní práci svých dědečků. Ale pokud chtěl někdo vidět ještě starší stroje poháněné párou, pak musel zavítat na reprezentativní výstavu, otevřenou ode dneška pro veřejnost na brněnském výstavišti. Mimochodem, tato lokomotiva řady 310-134, postavená před 100 lety pro severní dráhu císaře Ferdinanda, sloužila ještě v roce 1979 a zahrála si pod jménem Vlkava i ve filmu Páni kluci. Nedostatková výstražná znamení, spousta mašinek, lokomotiv, celých vláčků, nádražních budov. Prostě svět minijeleznice v sobotu zaplnil kulturní místnost pardubického nádraží. Na burzu železničních modelů, pořádanou klubem modelářů při ČSD Pardubice, se sjeli modeláři ze širokého okolí. A jak vidět, kouzlu železnice nepropadají jenom páni kluci, ale i ti odrostlejší. Však ne každý se může alespoň v duchu povozit od nikud nikam barevným vláčkem taženým parní lokomotivou. U příležitosti Všeobecné československé výstavy se dnes v Praze objevila další atrakce. Nedaleko stanice metra nádraží Holešovice vystavili železničáři parní lokomotivu a dva vládní salonní vozy. První z nich byl určen pro Tomáše Garrigua Masaryka a po něm jej používali všichni českoslovenští prezidenti až do roku 1967, kdy byl stažen z používání. Následujících 22 let strávil na nádraží v Českých Velenicích a teprve letos v březnu byl zrestaurován a znovu uveden do provozu. Spolu s dalším vystaveným vozem, který vezl v srpnu 1968 Alexandra Dubčeka na jednání se sovětskou delegací do Černé nad Tisou, si ji můžete prohlédnout denně od 9 do 20 hodin. Nebýt dobrých srdcí milovníků historie železnice z východních Čech, skončila by tahle stará parní lokomotiva ve šrotu. Vyrobili ji v roce 1879 v lokomotivce ve vídeňském Novém Městě v Rakousku. Dlouhá léta si to šibovala po našich kolejích, až v nedávné minulosti skončila na podstavci lokomotivního depa v Hradci Králové a začala chátrat. Pak se jí ujala skupina fandů ze společnosti železniční, kteří ji 3 roky vlastníma rukama opravovali a nakonec znovu vrátili tam, kam patří, na koleje. Čas od času si stará pára 310-006, jedna z nejstarších provozuschopných lokomotiv v Evropě, vyjede z Jaroměře do přírody, aby potěšila výletníky a připomněla se jako důkaz technické dovednosti našich předků. Na nádraží v Jaroměři je lokomotiva součástí sbírky 5 parních strojů, které by měly vytvořit základ pro budoucí muzeum historických železničních vozidel pod širým nebem. To 10 let od svého uvedení do provozu slaví Mirošovka, vláček trampů, chatařů, výletníků, ale především důležitý dopravní prostředek pro několik tisíc lidí z úpatí brdských kopců na cestě do zaměstnání.
Logálka jezdící na dráze dlouhé 27 km z Rokycan do Nezvěstic přežila i likvidování a rušení tzv. Nerentabilních tratí v nedávné době a zdá se, že jí bezprostřední nebezpečí nehrozí. Za osobní jízdenky byla tržba v loňském roce asi 300 tisíc korun, za nákladní přepravu necelé 3 miliony. Při letošních oslavách ukázal zájem lidí z okolí tratě, že Mirošovka není pro ně pouze dopravním prostředkem. Dnes je to už i jakýsi symbol domova a klidu. Bez jehož houkání na nechráněných přejezdech by kraji něco chybělo. Jízdy historického vlaku se kromě dětí zúčastnila i řada starých ajzmponáků a mladých železničářů, kteří v ní určitě hledali víc než pouhou atrakci. Cestou do Rudné musela babička lokomotiva táhnoucí vlak plný nadšených rodin s dětmi překonávat náročné stoupání na trati vinoucí se Prokopským údolím a Žvahovem nahoru do Jinonic. Zde předvedla svou výbornou kondici, neboť se jí podařilo dorazit o 7 minut dříve, než jí ukládal mimořádný jízdní řád. Opravit 81-letou parní lokomotivu tak, aby zvládla i náročné tratě, však trvalo několik let. Mašinu jsme dávali dohromady od roku 81, kdy jsme založili klub historie kolové dopravy. Mašinu jsme získali od vlastivědného muzea v Nymburce. 6 let jsme ji dávali do vystavovatelného stavu. Pak po revoluci jsme začali skánět peníze tím, že jsme provozovali zvláštní historické vlaky. A povedlo se během asi 5 let našetřit vlastně 5 milionů na její generální opravu, tak aby se mohla stát provozuschopnou. Také historické vozy třetí třídy překvapovaly stavem, který by jim dnešní vlaky mohly závidět. Ve všech vagonech fungovalo topení a původní elektrické osvětlení a na čistých toaletách byla samozřejmostí tekoucí voda a mýdlo. Zkrátka starý vlak zahanbil dochvilností a komfortem vlaky 90. let a zanechal za sebou spokojené cestující a rozzářené dětské oči. Soukromí železničáři tvrdí, že takzvaná lepená jízdenka má už více než stoletou tradici a je podle nich nepřípustné, aby definitivně zmizela z provozu a z dopravních kanceláří. Hrozilo jí, že koncem roku nebo spíš začátkem tohoto skončí ty stroje ve šrotu. Máme, řekl bych, dobrý pocit, že se nám podařilo zachránit něco, co skutečně nejen v této republice není, protože jsme nejzápadněji položená výrobna takzvaných Edmondsonových jízdenek v Evropě. Jindřichohradecké místní dráhy stále používají lepené jízdenky. Ročně jich spotřebují zhruba 100 tisíc. Železničáři tvrdí, že tato jízdenka má jednu velkou výhodu. Nedá se totiž napodobit a pak dělat. Protože jsou z kartonu vyrobený na přesný formát a natištěný na stroj, který je z vejšky knihtiskem, což nikdo prakticky dneska na kopírce neudělá. O jízdenky vyrobené v Kamenici už dnes mají zájem přepravci z Rakouska a Německa. Zástupci Jindřichohradeckého místních drah považují výrobu jízdenek za doplňkovou záležitost. Prioritou je pro ně zabezpečení provozu na jedné z prvních privatizovaných tratí. Martin Anton Papoušek Ušatá, Šlechtična. Ten přístup těch lidí k tomu, k té práci a hlavně no, tu píli. A hlavně jezdit včas. Dnešní železnice by se měla mít smysl pro pořádek. Co by je bával dřív? Železnice neumře a železnice bude stále krásnější. 150-leté výročí trati Praha-Drážďany slaví železničáři ve chvíli, kdy se tato železniční tepna stává součástí panevropské železniční sítě. Je potřeba umět využít peníze, umět využít práci lidí, kteří něco dokáží, tak jako konstruktéři těchto lokomotiv dokázali postavit krásné stroje, které nám ještě dneska dělají radost a myslím si, že i dobré renomé, taky výstavba koridoru se má řídit takovými pravidly. Z té historie si k tomu musíme vzít především nadšení těch předků, jejich zaujetí a já si myslím, že ho dnešní železničáři mají. Podle mužů v modrých uniformách renesance železnice už začala. Za rok a půl to pocítí i cestující mezi Prahou a Berlínem. Po železnici už budou jezdit rychleji než autem. Železniční archeologie, tak říkají svému koníčku lidé, kteří pátrají po staré technice používané na železnici. Drezíny jsou podle nich ohroženým druhem. Většina se jich zachovala už jen na fotografiích. Ty, které se o víkendu představily v Zubrnicích, proto budili zasloužený obdiv. Bývají často skryty nebo hrají takové druhé housle. Proto jsme jim vlastně věnovali celý dnešní nebo celý červencový víkend, aby se mohli v plné parádě předvést veřejnosti. Já jsem dělal na dráze, no a tam jsme tak našli první podvozeček a celkem nás to jako zaujalo, tenhle ten, jak se říká, sport. Je to klenot.
i z hlediska historie byla dřív jak lokomotiva. Konstrukce drezí může sloužit jako ilustrace technického pokroku. Nejdříve se drezína trochu podobala koloběžce, pak připomínala kočár, potom jízdní kolo a v době své největší slávy byla osobním automobilem na kolejích. S koncem 60. let skončila i éra krásných drezín. Ty současné už preferují jenom účelnost. Podle milovníků drezín se ale bez těchto strojů stejně železnice nikdy neobejde. I když bude jiná, modernější, ale přežije. První vůz elektrické dráhy z Tábora do Bechyně je jako nový a v téměř nezměněné podobě z roku 1938. Pouze tehdy prodělal v souvislosti s modernizací trati zásadní změny. I to je důvod, proč je historickým klenotem. V oblasti techniky 100-150 let je to též, co pro archeologa jsou v podstatě mnohostaletí nebo tisíciletí. Pravidelně jezdil až do svých 70 let. Ke konci kariéry byl přetěžován a trápily ho závady. Strojvůzci se ale museli vypořádat nejen s poruchami a požáry. Důvodem jedné nečekané zastávky bylo extrémní množství housenek na trati. Poprvé po pomoci cizího vozidla jsme dokázali vyprostit tento vlak a pokračovat další jízdě. Železničáři vůz důvěrně pojmenovali Elinka. Jako mladice se stovky let dožívá díky technickému muzeu, drahám, klubu přátel elektrické dráhy i díky sponzorům a odborovému svazu železničářů. Náklady na jeho rekonstrukci se přiblížily 3 milionům korun. Hlavní hrdinkou oslav výročí otevření železnice podél Lipenského jezera je parní lokomotiva Všudy Bilka. Jmenuje se podle toho, že jezdila na mnoha místech a byla tak technicky dokonalá, že bez ohledu na kopce dojela všude. Jen kolem Lipna se kvůli počasí při slavnostní jízdě málem neprojela. Loni skutečně to bylo naplánováno tuším na 16. srpna a víme všichni, jak to dopadlo. Letos 16. srpna máme zase druhý extrém. Na začátku slavnostního vlaku nakonec nechyběla. Jen musela v rámci protipožárního opatření jet na minimální výkon a potupně se nechat tlačit od lokomotivy motorové. Prskat to nesmí, to musí akorát začmoudit a nesmí zapálit, protože máme dneska i postrk, aby jsme nejeli na plný výkon do těch kopců, aby jsme tady nezapálili Šumavu. Jsou v pohotovosti a jsou připravená vozidla hasičské záchranné služby, požární vozidla, cisterny s vodou, které doprovázejí vlak. Ač vyrobená v roce 1938, je Všudy Bilka vybavená tak, aby se ven i při maximálním výkonu jiskry vůbec nedostaly a má i v dnešní době platný protipožární atest. Poslední cesta začala s plnou parádou. Z brněnského hlavního nádraží uháněla parní lokomotiva jako za starých časů, kdysi byla hlavním tahounem československých železnic. Měla přezdívku Všudy Bilka, a to proto, že byla opravdu nejrozšířenější, byla to univerzální lokomotiva, jezdila jak z rychlíky, tak s nákladními vozy a po celé republice. Parnímu stroji však došel dech už v první stanici ve Střelicích. Pára si ze starého kotle našla cestu jinudy, než ji naplánovali inženýři. Je tam vymývací víčko a zevnitř kotle už je to asi sežrané hodně. Vlastně se vyrazilo těsnění. Podle fanoušků parních strojů se není čemu divit. Stát dává na údržbu zbývajících lokomotiv jen několik set tisíc korun ročně. To je obraz zájmu naší společnosti o technické památky jakožto takové. Například Technické muzeum v Praze už má z původních 10 funkčních strojů jen 2, poté co Všudy Bilka definitivně zamířila do depa. Podobné připomínky starých časů proto budou stále vzácnější. Tento motorový vůz poháněný parním pohonem je podle historiků jedním z nejvzácnějších exponátů železniční sbírky. Postavili ho v roce 1903 v Ringhoferově vagonce a vybavili ho parním kotlem vídeňské firmy Xavera Komárka. A tím je vlastně významný, protože ten kotel je velmi malý, kompaktní a účinný, má jako takový zvláštní přehřívák z trubek udělaný. Vůz měl původně jezdit na podhorských lokálkách, svým výkonem ale nestačil, proto skončil na méně náročných tratích. Nakonec skončil v roce 1948 nedaleko Hradce Králové, odtamtud se dostal do sbírek Národního technického muzea. 5 posledních let usilovali správci muzea o to, aby se Komárek vrátil zpět na koleje. Nadace Okřídlené kolo zajistila 3 miliony korun na opravu a vůz zamířil do Českovelenických dílen, kde ho zaměstnanci rozebrali. Poškozené součástky vyměnili. Srdce vozu, parní kotel, zásadnější opravu podle nich nevyžadoval. Než se parní lokomotiva na Řepařské drážce v Kolíně rozjela, trvalo 7 let. Tak dlouho lidé z klubu pro její obnovu scháněli vagóny, stavěli koleje, nádraží a depo.
trošku únava, ale je to krásný. Nevěřili jsme tomu skoro snad nikdo, že zase nám to podaří až takhle. My jsme tedy hlavně se snažili, abychom budovy vybudovali teda ve stylu historizujícím přibližně z roku 1890. Právě koncem 19. století vyjel vlak s řepou, kterou vozil z polí do kolínského cukrovaru poprvé. Tehdy to byla technická novinka v českých zemích, naprosto ojedinělá. Parní vláček jezdil až do 50. let. Na tu dobu vzpomíná i jeho tehdejší topič. Cesta byla hezká, pomalá a hezká. My jsme jezdili rychleji. Vláček dnes možná jezdí pomaleji, ale cestující zase mají víc času, aby si 2-kilometrovou cestu mezi Lány obilí vychutnali.